všechno tam jde. No, to je čest, děkuju. Za málo. Jak se máš? Dobrý. Daří se. Ano. Te habla español o solamente italiano? Un poquito. Yo voy a hablar español. Yo también. Es un idioma muy bueno. ¿Habla muy bien? No. Sí. Oh. Sí. Dominicano. No, no, no. Entonces, Matiari. Oye, ¿sabes? A moderátor pokud tam je potom knížka, která vysvětlí každé litografie, co reprezentuje a něco o ten místo. To je nejlevnější plus. Máme i plín a neplín. Ne, to zajímavé, půjčujeme zajímavé. Ne, ale já mám bratra, tak já jsem si tady zavolat, že mám problém. Jak ty znáš majstra Hudečka, pan řediteli? Tak Václava znám velmi dobře. V podstatě jsem mu dodával nějaké žáky od nás ze základní umělecké školy, které on potom učil na Luhačovických kurzech. Marka Blahu třeba a podobně. Takže majstr Hudeček učil moje žáky Marka Blahu, který je v současné době na Akademii muzických umění v Praze.